Pojďme si ukázat, co všechno k vyšívání potřebujete. Úplně tou nejzákladnější pomůckou je samozřejmě vyšívací jehla, protože bez té byste nic nevyšili. Jehla existuje poměrně velké množství a jsou číslované. Obecně platí, že čím vyšší číslo, tím je jehla jemnější a tenčí. Já osobně používám takový průměr vyšívací jehly číslo 5, protože mají poměrně větší očko, do kterého navlíknu třeba i perlovku, která není úplně jemná. V galanterii si ale můžete koupit i třeba takovouhle krásnou sadu, tohle je taková retrosada, kde máte větší výběr jehel a můžete si sami vyzkoušet, která jehla vám do ruky nejlíp padne. Obecně platí, že jehlu taky volíme podle toho, čím a do čeho vyšíváme. Další věcí, která se k vyšívání velmi hodí, je vyšívací bubínek. Já osobně používám e, průměr 16 cm, existují bubínky i větší nebo menší, mě zase vyhobuje tady tento průměr. Mám ráda tyto vyšívací bubínky z tvrdého dřeva, z dubového, protože opravdu krásně pevně drží. Najdete v galanterích i například bambusové bubínky, ale ty jsou už poměrně nekvalitní a já už jsem třeba několik bubínků takovýchhle praskla při vyšívání. Takže nebojte se investovat do opravdu dobrého kvalitního dřevěného bubínku. Bubínek slouží k tomu, že si do něho napnete látku a on vám ho podrží, abyste si tu látku nekrabatili a stehy příliš neutahovali. Potom k vyšívání se velmi hodí samozřejmě nějaké nůžky. Já mám strašně ráda tyhle vyšívací nůžky ve tvaru čápa. Nejenže krásně vypadají, ale jsou i hodně šikovný. Mají totiž tu špičku trošičku zatupenou, je tam taková plošinka. A když byste potřebovali něco párat, krásně tím zobáčkem podeberete ten steh a zároveň nepropíchnete látku, protože ty nůžky nejsou, nemají tak ostrou špičku. No, dále budete potřebovat špendlíky, klasické špendlíky na látku, kterými si můžete přichytit vzor kládce, stehovací niť, která se od klasické liší tím, že ji takhle krásně prasknete v ruce. Stehovací nití přistehujeme vzor na látku. A potom jsou ještě docela šikovní pomocníci papírové pásky. Já mám hrozně ráda tady ty vaše pásky, které jsou různě barevné a kterými si přichytnu vzor, papírový vzor, který chci vyšívat ke stolu a potom ho můžu překreslit. Ty papírové pásky udělají to, že ten vzor se nehybne a já si můžu ten vzor krásně přesně překreslit. Tak teď už víte, co všechno pro začátek, pro své vyšívání potřebujete.